A další, výborně. Pokud už nemáme pro vás, tak to můžeme udělat když tak na dvakrát. Výborně, takže já nevím, tak vypadá to, že jsme asi... A výborně, děvčata, skvělý, první a druhý místo. Já bych poprosil organizátory, aby sledovali, kdo spadne. Jo, takže organizátoři, takzvaní bonzáci, kdo spadne první, hned ho nahlásit. Furtku vidím tady tři na kraje, takže to je první, druhý, třetí místo, ještě nevíme, jak to dopadne. Tady je taky furtka. To je taky furtka ta vysoká, výborně. To by měla na kraje, až by padat. No, já myslím, že to je samostatná kategorie, jako takhle vysoký. To je jasný vítěz, ale soutěžit musí. Tak dobrý, tak já to vidím, že už nás víc nebude. Bude to klasické, ještě nezačínejme, abychom se jenom domluvili, 3, 2, 1, start, jo, na to start zvednout tu nohu, jo. Takže jsme na chystaní, takže 3, 2, 1, start. Takže tady už máme první vypadlé. A třetí místo na furtce. Ne, ne, tamhle máme čtvrtou, tamhle je vlastně furtka, ano, ano, pozor. Tak, děvčata už nám dosoutěžili. Teďka jsem ale nechytl čtvrt... A, výborně, takže to je druhý místo, ale třetí jsem neviděl, jestli tamhle nějaký, tady bude... Takže ten už může přestat, tady kolega, ale tak může možná soutěž na plnou soutěž. Jo, jo, stůjte, stůjte. Takže jak město, ale už jste první, jako jo, jenom abyste to věděl. Výborně, takže první místo na krásném horáku. No ty furtky tady asi necháme a pojedeme na jízdu a pak se pro ně vrátíme, jako jo. Já jsem to říkal, že to bude trvat dlouho. Ne, ne, máme speciální pravidla. Jo, jaký? Že žduchnem, jo? Ne, ne, ne. A nyní zdvihneme pravou ruku. A výborně, takže to se týká i tamhle kolegy, pravá nebo levá, nebo... A jedno. To je jedno, tak jednu ruku nahoru. Pak bylo v obě, jo? Nohu. Hop, výborně, třetí místo. A soutěžíme o první a o druhý. Už se pomalu blížíme odpovědi na dopis z magistrátu. Výměna ruku. Tak jo, tak výměna rukou, aby to šlo rychleji. Bez rok! Teda to je obdivuhodný. Tak, výborně, druhé místo. A tady kolega vyhrál. Zatleskáme. A nyní odměna. Já jsem to neměřil, ale zdálo se mi to dost dlouhý. Tak a odměna, speciální hošlínský mošt. Tamhle jeden vítěz, první vítěz, kolik jich máme? Máme jich 10, ale 4 jenom unikátní. Jo, takže ty bych tady jedno děvčeti a jedno... Ale můžu? Jo, takže já je budu rozdávat, jo. Tamhle to je číslo 1, co už se dá. Jo, takže ten číslo 1, teďka číslo 1 se skokanem. Číslo 2 je tady, je to tak? Ne, číslo 2 je tamhle, a ten má pivo, tak já nevím, jestli číslo 2 z toho vysokého kola, jestli chcete možný, číslo toho piva, já nevím, ale to se zhodí, jako. Když to necháte zkvasit, tak to bude taky dobrý. Tak. Děvčice z modré, děvčátko z modré hvězdy, jak se jmenuješ? Viktorka, pro Viktorku moštík jeden.